Proč tomu tak chceme a důvody jsou tři? No jo, počkáte, jste strašně moc rychle, já to nestíhám, musí pomalej nadělat. Tak jdem pomalej, chápej, když člověk dostane do chvíli. Ty rychle, ale možná by to mnou dostaneš, co je to mluví. Ne, pomalej. Za prvé, máme málo místa a rozhovorek. Za druhé, máme moc dílů. Za třetí, nechceme to všechno prodat a koupit jen jednu pořádno. Varianta první je naparkování motorek stylem tetrisování, ale bohužel, po všem promítnutí půdorysu zjistíme, že motocykl má lehce přes 1 metr čtvereční. To je fakt. Tím jsme schopni tímto způsobem napad bez vážného poškození maximálně 6 strojů na požadovanou plochu. Přičemž nám vzniká problém, že prakticky žádný stroj nezudáme samozřejmě a musíme vždy a spojitě dvěma strojů. Bohužel u této varianty nám ještě díky požadovanému počtu 2 zůstává na odpad hřeště. V ostatních povětrnostních podmínek, jako jsou například zloději a sběrači kloubů. Je rozebírání motocyklů na prvočinitele, tím se za uspořádání místa nejlepší. A to se musíme přihlednout na velikost místa, takže 6 rámů nám pojme 1 metr čtvereční, osobně se to dneska měřil. Tím nám při 20 motocyklech máme půl garáže rámů, to je 3 metry krát metr. A hlavně nám ještě 2 rámy zbydou, který zavěsíme na dně. Většinou na dně, je to úplně ideální záležitost, zkoušel jsem to. Samozřejmě máme jednou zbyde 20 nádrží, jo? Počkej, to zajímá, jo. Takže tu chvilku máte 20 nádrží, 20 nádrží, to je hrozný objem všeho možného a takže ideální je ty nádrže dát těsně vedle těch rámů, každá nádrž má samozřejmě spíš předních rámů a musí se vydat šroubky nádrží nebo kolouky a závisí přesně na ten hřebík, pozor zase, jak která nádrž má různě držáky, takže můžete stát, že nádrž prostě by mohla spadnout, pak se zničí. Technická, jo? No už super. Budeme tomu to dá řečí. Tímto způsobem se nám uvolní prostor i pro skříní na drobnosti. To je taky důležitý, protože potřebujeme takový cyklus a malý cyklus za lepší zapalování, takovosti podobně do vedené do stupačky. Ono to je fakt moc, jo, na ten motorek fakt moc větší. Ale zase máme hromadu plechů vidlic motorů. Doporučuji osobně přebrat na díly renovatelné a nerenovatelné, takzvaně předrenovační, které odvezeme na burzu. Nálezový. Předrenovační, nepoužitelný prostě. Tak které odvezeme na burzu. Po burze na šroťák, to je taky důležitá věc, protože po vlastních zkušenostech některé díly jsou už zadarmo drahé, tak já odmítám platit komukoliv za to, že si odebíjeme nějaký díl. Opravdu odmítám. Tímto způsobem si tam všechno potom po bednách vejde. Opravdu 3x 2 metry 20 kopek. Vejde se to tam, hodně služím. A teďko ta varianta poslední, ta úplně nepostala pod pro mě nejhorší, ale musel jsem tam už to za druhá, teda už teda to dílat, jo? To je živá jenom díl. A poslední varianta je prodat a koupit jedinej stroj, který může věnovat plnou péči. Což je blbost. Vzhledem k dnešním cenám a prodej 20 starých jav, můžeme nový stroj, japonské produkce koupit. Opravdu je to tak, že kupní si nám tak zvedli ceny, že opravdu za 20 starých já si můžete koupit opravdu jednu novou rejži. Pak můžete, nekesát můžete. A nebo po případě... No pozor. A nebo si můžete koupit 3, 4, 5, 6, 7, až 12 kolegů. Tím se nesprát končí a nechci si třeba platit. Ale pozor, máte z ARC. 12 korejské produkce, tím opět vzniká začarovaný kruh. Dokonáš 3x2 metry, musíš to zebrat.